Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, milí posluchači, zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači, máme něco kousek po 19. hodině, vítáme vás tu opět při poslechu našich pořadů Hovorů Klábosnice, od kterých vás zdravíme a doufáme, že s námi vydržíte až do konce těchto dvou hodin. Není to u nás tak hrozné, tak proč taková omezení, namítají aktivisté některých neziskovek. Neuvědomují si patrně, že to možná není tak hrozné právě proto, že ta omezení platí. Objevují se právníci, kteří dokonce na vládu podávají stížnost u ústavního soudu za tato opatření. Jsme ve válce s pandemií nebo akademickém klubu, ve kterém se zhrzení advokáti a aktivisté budou trumfovat paragrafy. Ukazuje se dnes více než kdy jindy nesmyslnost podobných nátlakových politických organizací. Právě těmto skupinám se nelíbí nový návrh omezení státní podpory pro politické neziskovky. Je zajímavé, jak vždy, když dojde na peníze, začnou se zaštiťovat sociálními službami, dobrovolnými hasiči nebo sokolem. Pak už ale jen schrábnou dotaci na nesmyslný genderový audit nebo propagaci migrace ve školách. Během pandemie koronaviru vidíme, vlastně nevidíme, tyto politické aktivisty reálně pomáhat na ulicích. A jak obstála Evropská unie, která prý pomáhá státům zdarma, ale bez mediálního humbuku, zatímco Rusko nebo Čína si prý s pomoci vytvářejí propagandu. Po projektu Sofia přichází nový projekt Irene s cílem výlovu uprchlíků ve Středozemním moři. Loď německé neziskovky CI už v úterý 31. března vyplula ze španělského přístavu, aby od neděle 5. dubna začala lovit poblíž Libie. Sofie Luisová ze Serešem financované Open Democracy zase agituje, jak koronavirová krize ukázala, že nastal čas ke skončení rodiny. V Evropě řádí koronavirus, ale starost politických neziskovek je jediná. Jak začít legálně pašovat uprchlíky do Evropy? Lámají se ledy a odhazují masky obřích zisků politických neziskovek z migrace. Evropská unie to pokryje projektem Irene, stejně jako OSN svými pakty pro migraci. Dočkáme se Minářovi milion roušek pro demokracii? Nejenom o tom si budu povídat s mými dnešními hosty u nás na Svobodném vysílači, kterými jsou poslanec Jiří Kobza, místopředseda zahraničního výboru, ale nově od 12. června 2019 také místopředseda výboru pro evropské záležitosti. Ty jsi byl, Jirko, vlastně člen, teď jsi místopředsedou nově toho výboru, že? Ahoj. Zdravím tebe i posluchače Svobodného vysílače. A druhým naším hostem je poslanec Jaroslav Foldyna, nově člen poslaneckého klubu Hnutí svoboda a přímá demokracie. Pane poslanče, také hezké velikonoční pondělí. Také všechny zdraví. A přeju krásné Velikonoce. Poslanec Jaroslav Foldyna, bývalý místopředseda ČSSD, se stal členem nově poslaneckého klubu SPD Svoboda přímá demokracie. Co vás vedlo, pane poslanče, k tak rychlému přestupu k SPD místo hlubšího zvažování v roli nezařazeného poslance? Jaké jste měl k tomu důvody? Tak slovo rychlé, tak já jsem už delší dobu se s kolegy v sociální demokracii nebyl schopný dohodnout, nebo shodnout, respektive dohodnout ani tak ne, jako shodnout na tom, co je předmětem té politiky, která se dotýká těch dolních 10 milionů, protože si myslel, že jsem vstoupil do sociální demokracie před 30 roky a vstoupil jsem do strany, která se starala o lidi, kteří byli těch, jak říká pan prezident a rád oblibuju, dolních 10 milionů. Tak jsem hledal svoji cestu a dlouhodobě se nejvíce shodují s postoji a s politikou hnutí přímé demokracie, protože ono všechno stojí a padá se svobodou. A svoboda slova, svoboda myšlení, to jsou dvě věci, které prostě neodbytně politice patří a najednou v této zemi se začíná zakazovat, začíná se na toho, kdo má jiný názor, dívat skrz prsty a těch dolních 10 milionů lidí, ty jsou jenom takový jakoby hráči pro ně, jakoby figurky, které si někdo přihrává a přisune místo, aby s nima opravdu komunikoval a ptal se jich, co potřebují oni a nikoli jim vtloukal do hlavy, co chce on a svoboda přímá demokracie, prostě tyto věci jsou mně nejblíž a tudíž
když jsem přestoupil, jako jsem nestraník teďko v této chvíli, takže jsem přestoupil do klubu SPD. No proč jsem vstoupil do toho klubu? Když je politik v parlamentu jako nezařazený, no tak tím pádem vlastně je do jisté míry vyřazen i z té činnosti v tom parlamentu. Není ve výborech, není v komisích, nikdo se ho v úvozovkách na nic neptá. A já si myslím, že člověk by tam neměl sedět a čekat, až se něco odehraje. Prostě tak jsem chtěl být součástí té politiky a nejblíž mi je politika hnutí přímé demokracie SPD, tak proto jsem vstoupil do klubu. Rozumím. Ještě se zeptám, vy jste zmínil, že si hledáte svou vlastní cestu v rámci realizace politiky, která je vám nejbližší. Našel jste si tu cestu i s řadovými členy ČSSD, anebo pouze vedení, jak si, anebo předseda, místopředsedové, jak si nesouzní s tou standardní politikou, kterou by měla ČSSD prosazovat, a ti řadoví členové mají poněkud odlišné představy o té politice, akorát že nemají takový vliv na směrování té strany jako takové. Tak už dlouho přestali mít velký zásadní vliv, protože ten systém prostě v politice dává slovo a slyšet jen těm, kteří jsou na těch předních místech, a oni si našli už ty mechanismy, jak se provolit, aby oni vždycky byli těmi prvními. Já samozřejmě mám v sociální demokracii za těch 30 let spoustu přátel a spoustu slušných a poctivých lidí, kteří vidí tu politiku stejně jako já. Píšou mi, psali mi, pořád jsem s nimi v kontaktu přes sociální sítě. Víte, o tom se složitě mluví. Já nevím, jestli je to většina nebo menšina. Politickou stranu vždycky reprezentují předsedové, místopředsedové, šéfové okresů a krajů a tak dále. Ano, ano. S těma se většinou tady téměř na ničem neshodnu, zejména v jejich světu názoru a pohledu na Evropskou unii, názoru na to, co je národním zájmem této země, jestli vůbec tento termín národní zájem chtějí někdy jakoby vyslyšet a uplatnit. Takže rozešli jsme se, politicky jsme se a názorově výrazně rozešli, ale zůstalo mi spoustu přátel uvnitř sociální demokracie a uvidíme, na kterou stranu se přijde. Sociálně demokratický volič a člen je velmi zdrženlivý k mnoha projevům Evropské unie, možná někdy i záporný. To je ten paradox a rozdíl mezi sociální demokracií jako takovou. Prostě zásadní rozdíl v tom, jaký vnímají většina členů a zejména voličů sociální demokracie, sympatizanců, a jaký vnímá vedení sociální demokracie. Jak se cítíte v SPD? Ale víte, já musím říct, že jsem byl pozitivně překvapen už jenom tím, že jsem se setkal s mnoha členy SPD v místních organizacích nebo tady u nás na venkově. Já jsem navštívil vanzdorské členy SPD a víte, když jsem viděl ty lidi sociologicky naprosto identický s členy sociální demokracie, tak jak jsem viděl sociální demokracii, jak jsem ji řídil, já jsem 30 let byl předseda okresu Děčín, tak přesně stejný typ lidí přijde na tu schůzi SPD. A víte, co je zásadní a úplně skvělý, nádherný rozdíl? Že ty lidi z toho SPD přijdou nadšený proto, že chtějí věci měnit a něco dělat. Kdežto v sociální demokracii už musíte uspořádat schůzi tak, aby na ní byly chlebíčky, aby na ní někdo přišel. Aby je to zajímalo, sednou si. Oni už jsou unavení. Řada členů sociální demokracie je z politiky strany unavená a jsou členy prostě setrvačně, ale v SPD prostě ty lidi jsou nadšený, chtějí ty věci měnit a to se mně moc líbí. Takže už máte vybalenou v kanceláři. Jirko, nemáš obavy, že Jaroslav Foldyna je svým založením, nebo má tak trochu takovou pověst jako takový solitér, rád si dělá věci po svém, takže nebude držet určitou stranickou disciplínu v některých tématech, byť se na těch zásadních ideologických záležitostech protínáte? A tak já se toho nebojím, protože u nás to funguje tak, že my se o věcech dohadujeme, pohádáme, diskutujeme na klubu a tam dojdeme k nějakému závěru a ten držíme. Takže já si myslím, že to je rozumný způsob a
Myslím si, že Jarda zase naopak svým pohledem na věc může přinést, řekl bych, určité obohacení těchto diskuzí. Vy si se, pane poslanče Foldino, tvrdíte, že vy jste se nezměnil, ale změnila se ČSSD. Jak ale odrazíte podezření z převlékání kabátů, které se při přechodu každého politika z jedné strany do druhé vždycky nevyhnutelně vynoří? Nebylo by pro vás právě strategičtější rozvážněji vyčkat a jak si prodloužit tu dobu po odchodu z vaší mateřské ČSSD, než vstoupíte jinam? Přece jenom 30 let v jedné straně, to už je kus historie. No, určitě teoreticky to takto vypadá, řekl jste to přesně. Ale víte, co mě v tom utvrzuje? Já na sociální síti diskutuju a komunikuju opravdu se stovkami lidí. Mám 5000 přátel na Facebooku a s některými notoricky pořád diskutujeme. Ale když já nic nepíšu a oni mi napíšou, Foldina je ten, který drží lajnu a sociální demokracie uhnula. Když to myslí a vidí ty jiní lidé, než já se tak nechci obhajovat. Já jsem rád za i kritiku. Samozřejmě člověk se mýlí, není prostě vševědoucí. A já respektuju, když se někdy mýlím, tak se rád za to omluvím a jak říká pan prezident, a já ho rád cituju, protože prezident říká, názor nemění jen hlupák nebo idiot, jako a Bůh. Takže prostě, když se člověk mýlí, může měnit názor. A já jsem rád, že si základní věci, názor na to, že člověk musí dělat politiku pro těch dolních 10 milionů, že musí mít nějakou čest, že musí mít nějakou národní identitu, biologickou identitu, takový ty konzervativní pohledy na život, tak já si je držím 30 let a pochopili to ty lidi na Facebooku, na těch sociálních sítích, pochopila to řada lidí, kteří mi píšou e-maily, tak já si myslím, že jsem ten kabát nepřevlík, já chci zůstat pořád tím stejným Jardou Foldinou, ono v 60 nemá cenu se nějak zase ten kabát převlíkat. Můj názor je takový, že žijeme v naprosto převratné době, kdy se pořád tak nějak pohybujeme na hranici válečného stavu, na hranici občanské války. Podívejme se, co se děje v západní Evropě, ve Francii, v Německu, Belgii, v Holandsku. Podívejme se, co se děje na turecko-řeckých hranicích. Podívejme se na to, co dělají Turci, kteří se snaží znovu vybudovat ten chalifát. A do toho samozřejmě přišla ta karanténa covidu, která je zase srovnatelná s válečným stavem, minimálně tím rozsahem škod, které působí u nás, pakliže chceme přežít. Musím říct, že my jako politici v tomto směru nemůžeme stát rozhodně stranou, protože je na nás, aby jsme s touto situací nějakým způsobem se vyrovnali, aby jsme hledali řešení, aby jsme hledali cesty, jak z toho ven, ale jak z toho ven jako národ, jak z toho ven jako stát a jak z toho ven jako rodiče, kteří budou schopni svým dětem nějakým způsobem přenechat tuto zemi, tento stát, tak, aby oni v něm mohli žít bez toho, že jim někdo bude diktovat, jak to mají dělat, někdo, kdo tady v životě nebyl, anebo někdo, kdo sem přichází s úmyslem ne tu zemi budovat, ale naopak ji ovládnout a zotročit lidi, kteří sem přichází. Takže já také nechápu, že kolega Foldina okamžitě přeskočil prostě do SPD, ale chápu to jako výraz určité politické zodpovědnosti, protože osamělý poslanec skutečně nezmůže nic a pakliže chce něco zmoct, pakliže chce nějakým způsobem ovlivnit vývoj věcí, který tady je, tak tomu právě slouží ty diskuze, které se odehrávají na poslaneckých klubech, ze kterých ten poslanec klub vychází prostě s ujasněným názorem a s ujasněným přístupem k tomu problému, který se v té chvíli řeší vlastně ve sněmovně. Ještě bych dodal jednu věc. Musím se přiznat, že můj soukromý názor na to, jakým způsobem se změnila sociální demokracie, protože i můj táta blahé paměti byl velký zastánce sociální demokracie, i když nebyl nikdy členem, tak já si myslím, že to je skutečně markantní, že prostě z té sociální demokracie prvorepublikové, která stála na straně lidí, kteří pracují, kteří nějakým způsobem platí daně, přispívají k budování této země, tak já si myslím, že z ní nezbylo skoro nic a to je také důvod, proč já jsem se shodnul s Tomiem Okamurou a spolu jsme začali budovat SPD a vlastně politiku SPD jako takové, protože i když o nás prohlašují, že jsme extrémní pravice, nebo jak tomu všechny možné invektivy na nás hrnou, tak my jsme pořád, řekl bych, středopravá strana, která má velmi silný sociální program a samozřejmě podpora lidí, kteří poctivě pracují,
je pro nás prioritou, takže já si myslím, že v tom i politicky programově s tím, co říkal kolega Foldyna, naprosto souzníme, tak to byl jenom můj takový doplněk. To je pravda, co Jirko tvrdíš, protože pan Foldyna by to mohl v podstatě doklepat do konce svého mandátu do 2021, kde už toho moc nezbývá v podstatě jako osamocený, nezařazený poslanec, ale to, že vstoupil v takovýmto tempem do SPD, svědčí o tom, že opravdu chce nějakým způsobem pracovat na té politické ideje, na těch politických ideálech a vizích, které má a které vlastně postrádal u sociální demokracie. Možná na to bych právě navázal. Současným šéfem krizového štábu se po Romanu Prymulovi stal Jan Hamáček, ministr vnitra a předseda ČSSD. Jan Hamáček, který je členem pražského Aspen institutu, napojeného na nejtěžší kalibry amerických neokonů v podstatě. V ekonomické sekci tohoto výboru je Jan Švejnár s vazbami na nadace Karla Janečka, přičemž Jan Švejnár také externě spolupracuje s Aspen institutem. Máme tu také Tomáše Sedláčka, předsedy, nevím jestli stále, ale určitě minulý předseda dozorčí rady nadace Dagmara Václava Havlových Vize 97 a tak dále a tak dále. To jenom na okraj. Ale pane poslanče Foldyno, vy znáte zákulisí ČSSD. Jaká je to pro nás zpráva, proč došlo k takovémuto přepřahání za pochodu s Romana Prymuly z kruhu Hnutí ANO na Jana Hamáčka z kruhu ČSSD? Jak si to vysvětlujete? No, to já nevím, to by je otázka spíš na někoho z vlády, proč to udělal, proč pan premiér přepřáhl. Podívejte se, ministr vnitra má kompetence ve vztahu ke krizovým, k integrovanému záchrannému systému a tak dále a tak dále. Tak já si myslím, že je to věcný pohled, když to budu brát z toho věcného hlediska, tak je to asi opodstatněné a správné. Když si k tomu přikloním ty vaše poznámky a komentáře k Aspen institutu, no samozřejmě, že ti lidé z Aspen institutu se věci snaží ovlivnit směrem k tím, jak oni přemýšlejí a vidí. Už to, že tam je pan Švejnar, člověk, teoretický ekonom, který přednáší na univerzitách ve Spojených státech, bude radit české ekonomice. To je úsměvné, to je tak praktické asi jako v létě saňky, když si člověk vezme před barák, tak se na nás asi musí lidi dívat. Já si myslím, že ta krizová situace přinese spoustu otázek, na které bude spoustu odpovědí a na které se bude odpovídat ještě dlouho potom, co už ta krize koronavirová nebo respektive ta pandemická krize přejde a bude tady ta krize ekonomická. A tady si myslím, že to bude velmi, velmi složité pro Jana Hamáčka s tímto jakkoliv proplout zdárně. Já si myslím, že to je skoro téměř nemožné, protože když se na ty jména podíváte a na to, co za těma lidma stojí, tak je to velmi riskantní. Já s tím nesouhlasím. Ano. Já s tím nesouhlasím, že to je riskantní. Já si naopak myslím, že ti lidé jsou velmi pečlivě vybíráni, aby to nebylo riskantní. Aby byli všichni konformní, aby byli všichni prounijní, aby byli všichni... Ilona Švihlíková to nezachrání. No, já si myslím, že jakkoliv si této dámy vážím, tak já si myslím, že tam je jenom kosmeticky daná, aby legitimizovala vlastně tuto skupinu. Pakliže se bavíme o nervu, a pakliže se bavíme o krizovém štábu, tak všimněte si, že zase pečlivě vybrali poslance ze stran, které jsou konformní, i když o sobě tvrdí, Bůh ví proč, teda nevím, že jsou opoziční, tak jsou tam strany, zase u kterých je jistota, že nějakým způsobem nebudou napadat ty nejzákladnější příčiny vlastně koronavirové krize, a to je neschopnost Evropské unie jakkoliv zasáhnout, jakkoliv to řešit. A když jsme nabízeli našeho odborníka na krizové řešení, plukovníka ve výslužbě Radovana Vícha, který má za sebou obrovské zkušenosti i v rámci NATO, v rámci armády a takové, tak toho tam nevzali. Proč asi? Jo? Takže já si myslím, že právě naopak, že to je celý jenom kosmetika, celý souhlas, a v tomhle případě souhlasím, byť je to poměrně vzácné, s Vítkem, že ten Aspen v tom hraje svoji roli, protože my jsme to teďko rozebírali a skutečně ten se táhne jak červená niť prostě většinou těchto týmů, které mají údajně řešit krizi, ale já mám takový pocit, že mají údajně řešit jenom krizi důvěry
v Evropskou unii a v NATO a v transatlantické vazby, abych to řekl takhle vznosně, takže já se musím přiznat, že jak krizový štáb, tak NERV ve mně nevzbuzují jakoukoliv důvěru, že jsou schopní a kompetentní k tomu, aby tuto situaci tady vyřešili. Spíš si myslím, že se v tom budou plácat a budou čekat, až jaké dostanou instrukce z zahraničí, co mají dělat, co nemají dělat. A pak je to asi ten způsob těch sánek v létě, o kterých mluvil kolega Foldyna, protože nám jako národu, jako státu to nepřinese vůbec nic, jenom to zase kopne dopředu řešení nějakých zásadních problémů, které my tady si buď to vyřešíme, anebo se v ní vykoupeme. Takže já si myslím, že i to přepřáhnutí, ono totiž těm změnám došlo k vícero. Jestli jsi zaregistroval, Vítku, tak nejenom, že byl změněn šéf krizového štábu, ale i pan profesor nebo docent Primula několikrát poměrně zásadně otočil své názory, což je také jako pozoruhodné u vědce tohoto formátu. Takže já tomu rozumím tak, protože jsem sice v politice relativně nový, ale můj život byl dost bouřlivý a naučil mě značnému skepticismu, abych věřil věcem na první pohled, tak já to interpretuji, že dochází k obrovským politickým tlakům i na členy, na vedení krizového štábu, jakým způsobem interpretují záležitosti. Umím si představit, jaký halo muselo vyvolat to, že premiér jel osobně přivítat první letadlo s rouškama, které dorazilo z té nenáviděné a zavrhované Číny. Jo? Takže jako tam ten politický vliv je samozřejmě na jedné straně markantní a ty výsledky, že jo, pan Hamáček, řečený svetr, se možná může snažit, jak umí, ale je otázka, do jaké míry je kvalifikovaný k tomu, aby tohle všechno řešil. Jo. Já si dovolím jednu poznámku. Vydrž chvilku. Jo, držím. A máme tady ještě druhou věc, která je stejně závažná, o které se nemluví. A to je, co vlastně znamená krizový stav. Znamená, že výběrová řízení jsou opuštěna a vláda nakupuje přímo. Bez kontroly, bez toho, že by se vědělo, jestli kupuje předraženě, nekupuje předraženě, co vlastně. To je velmi důležité, ano. A teď je v podstatě pod tím krizovým stavem je schovaná taková změť ekonomických vztahů a nákupů, které se všechny potom můžou schovat. Bez toho, že by se o tom vůbec diskutovalo, že by o tom někdo věděl. Takže pro mě toto všechno znamená takové to poselství, Jirko, pozor, něco se děje, něco se chystá, nějaká špína a oni nechtějí, abyste do toho viděli. To je všechno. Jardo, teď ty. Jo. Já si myslím, že celá řada těch hodnocení, které si Jirko řekl, jsou naprosto přesný. Já jenom k tomu chci říct jednu věc. Pan premiér se ukázal jako velmi zkušený taktik a tím, že dal řídit štáb Janu Hamáčkovi, tím, že si tam kolem Jana Hamáčka vytvořil takový slepenec těchto Aspen hráčů, figur, tak to samozřejmě ten výsledek v konečném důsledku bude takový, že nemůže ten krizový štáb nad tou krizí zvítězit. On ji může zpomalit, on ji může nějak řídit, ale v konečném důsledku celá řada konkrétních problémů na konci toho se bude muset řešit. A nebude je řešit Andrej Babiš, ale bude je muset řešit, nebo odpovědnost za ně neponese Andrej Babiš, ale krizový štáb a premiér z toho zase vzejde velmi, velmi pozitivně a ten krizový štáb se bude zmítat ve velkých problémech, protože jak jste popsali, oni budou řešit celou řadu politických záležitostí. Oni budou upravovat a snažit se vyřešit obraz Evropské unie a nějakých těchto politických vztahů. Ale to konkrétní, co se tady odehraje, bude velmi negativní a to nebude hrát premiér Andrej Babiš, ale krizový štáb v čele s Janem Hamáčkem a s tou Melody Boys, panem Švejnarem a spol. A tak to si myslím, že bylo velmi, velmi umné přehození koleje od pana premiéra a já si myslím, že všechno špatné je k něčemu dobré. Mě Jarda připomněl ruské přísloví, poslední se prál, první se chlubil. Jo? A já jsem teď napsal, nedávno to vyšlo v Parlamentních listech, článek o tom, že strach obchází Evropskou unii. A nejenom Evropskou unii, ale i tady u nás. A u nás obchází strach těch opozičních stran, toho demobloku a pirátů, z toho, že by se náhodou
premiérovi mohlo podařit tu situaci vyřešit a on by z ní vyšel jako vítěz. Takže opoziční strany nastoupily a teďko začaly vykřikovat, jak prostě omezení tady likvidujou živnostníky, lidi a takové, že se to musí všechno zrušit. A já to interpretuju tak, že samozřejmě, kdyby na to premiér naskočil, tak výsledkem bude, že se ta infekce vrátí, tím pádem on vystoupí, on z toho vyjde jako zápětí začnou obviňovat z toho, že on to zavinil, že on zavinil návrat té infekce a podobně a budou mít pocit, že si nahráli nějaké hlasy do příštích voleb. No. A zrovna tak v Evropské unii po 2 měsících jim začalo docházet, že se v Evropě začínají ozývat čím dál tím hlasitější a vlivnější hlasy, že vedení Evropské unie je neschopné, nekompetentní a hlavně neochotné cokoliv řešit, tak teďko najednou začínají vytvářet obrovské nějaké fondy na řešení koronaviru. Ale paralelně vedle toho už paní eurokomisařka, zástupkyně, místopředsedkyně, já nevím, co všechno, jaký má funkce, všechny placený, Jourová, vystoupila s tím, že dají 5,5 miliardy eur na podporu nezávislých médií. Ano, no, ano. No to jsem málem spadl ze židle smíchy. Protože jsem si říkal, no už vidím, jak Evropská unie a Jourová tady podporuje parlamentní listy proti proud Novou republiku a všech těch asi 64 alternativních serverů, jo. Ale spíš bude vydávat za ty nezávislé média jako Forum 24 a podobný propagandistický spolky, který nedělají nic jiného, než je propagují Evropskou unii. A když si uvědomím, že těch 5,5 miliardy eur, že jsou to naše peníze, protože oni nic nevytvořili, oni tam jenom konzumují vlastně v tom Bruselu a ve Štrasburku, tak samozřejmě mě to vytáčí tohleto, protože si myslím, tohleto já platit nechci. No. Tak jenom na okraj tady k tomu, teďku k té tvojí otázce. Kde jako myslíš, že ČSSD čerpá tak neuměrnou sílu v ta nepochopitelné změně vedení krizového štábu, který řídil Roman Prymula, náměstek ministra zdravotnictví Adama Vojtěcha z hnutí ANO, na červený svetřík Jana Hamáčka z ČSSD, tedy straně, která získala 4% v posledních evropských volbách. Zatímco teď udává směr jedné z nejdůležitějších složek české vlády v krizovém štábu. Nezlob se na mě, ale ty očividně nečteš Tageszeitung v Drážďanech, kde na jaře v roce 18 vyšel článek o tom zázračném telefonátu, který dostal premiér Babiš poté, co odmítl nabídku sociální demokracie, aby jim věnoval zahraniční věci, vnitro a vlastně všechny silové ministerstva a začal vyjednávat s námi. S SPD a potom podruhé zasel no. S ČSSD. A během 15 minut otočilo 180 stupňů a nacpal panu Hamáčkovi i to, co vlastně nechtěl. Jo. Takže já si myslím, že ta otázka prostě tady už byla několikrát zodpovězená. Prostě sociální demokracie v očích Aspenu, v očích Evropské unie je vlastně jedinou protiváhou proti možnosti, že by se premiér a hnutí ANO díky obrovskému programovému překryvu a díky řekl bych hodně shodných názorů bylo schopné se dohodnout s SPD a prostě místo sociální demokracie by tam bylo SPD ve vládě. Poslanec Jiří Kobza a Jaroslav Foldyna jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Dáme si písničku a po ní budeme pokračovat dál v našem povídání. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám příjemný poslech, hezký večer. Jaroslav Foldyna a Jiří Kobza, poslanci za hnutí Nově, tedy SPD, jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Posloucháte Hovory u Klábosnice, o kterých vás zdraví Vítek. Podíváme se dále na zahraniční politiku. V souvislosti s koronavirovou krizí se často ozývá názor, že Evropská unie selhala, ale Milan Rokos na platformě bývalých Bakalových redaktorů na Seznamu zprávách ale tvrdí, že neselhala Unie, ale členské státy a selhali tím, že neoznámili Unii, že mají málo zdravotnického materiálu, takže si za to státy mohou vlastně sami tím, že nám Unie nepomohla. Jak se k tomu stavíš, Jirko? Měli jsme oznámit tedy Unii, že trpíme koronavou krizí, protože Unie sama to jaksi nebyla schopná rozpoznat? To je naprosto úplně zcestné. To jsou právě ty servery typu Echo 24 a Forum 24, nebo jak se všechno jmenují. Prosím tě, jako představa, že by Evropská unie přehlídla, že Evropu začíná decimovat pandemie koronaviru, že by přehlídla informace, že
o tom, co se dělo v Číně, že by neměla informace o tom, co se děje v Itálii a notabene v Německu a takový, tak to mě připadá skutečně přitažené za vlasy a je to zase součást toho, co jsem říkal v první části, že vlastně Evropská unie si začíná uvědomovat, že vlastně teď ta její neschopnost, zbytečnost a řekl bych až škodlivost začíná být do očí. Reakce van der Leyenovy na uzavření hranic, po kterém já jsem volal už 14 dní předtím, než to udělali a zveřejnil jsem to taky v Parlamentních listech, než vůbec došlo k nějakým krizovým opatřením, tak reakce van der Leyenové byla, že uzavření hranic omezuje lidská práva migrantů. Tak jako nezlobte se na mě, teďko začínají vykřikovat, že jsme si měli říct o víc masek a současně sem dovážet víc migrantů. Jako já si připadám jako ve špatném snu. Já se domnívám, Jirko, ale že oni si toho opravdu nevšimli. Když se podíváte na to, co v minulých týdnech Evropská unie řešila, že řešila genderovou problematiku a připravovala se na řešení uhlíkové otázky, tak mě to v době, kdy Evropa se zmítala řešením pandemie, národní státy se zmítaly pod tou koronavirovou krizí, tak v Evropském parlamentu se diskutovalo nad soudním výrokem o tom, jestli Česká republika správně nesouhlasila s kvótami na migranty, připravovala se tematika genderové politiky a připravovali se na diskuzi o uhlíkovém, o řešení snižování uhlíku, tak oni si opravdu asi vůbec nevšimli, že v Evropě řádí koronavirus. Takže možná, že jsou opravdu úplně v jiném světě. Já si vzpomínám na referendum ohledně vystoupení Británie z Evropské unie 23. červen 2016 a právě kolem tohoto Brexitu, referenda ve Velké Británii, tak Evropská unie řešila emisní povolení, emisní znečištění traktůrků a sekaček na trávu. Jsou úplně v jiném světě, no. No, fakt je, mě to připomíná, pánové, při vší úctě, asi tak 3 roky zpátky byla dělaná analýza odpadních vod z Evropského parlamentu a k velkému překvapení tam bylo zjištěno poměrně velké zastoupení kokainu, ano. Jo. Takže ono je otázka, co v té Evropské unii berou, ale já bych je nepodceňoval, že by jim toto uniklo. Teď jenom u nás, pánové, jenom u nás je zhruba 300 tisíc lidí, kteří jsou přímo nebo nepřímo živí z Evropské unie. Ať už a vyrábí ta Evropská unie něco, to má tam továrnu nějakou, kterou by... Ne, vyrábí legislativu, a za dobu své existence vyrobila několik palet legislativy, ve které se nikdo nevyzná. A jako konzumují naše peníze, to je jediné, co dělají. Byrokratický aparát, který vymýšlí různé restrikce a nařízení a konzumuje to, co ty národní státy vyprodukují a přerozděluje to, co z těch národních států jak si vyberou formou nějakých daní a poplatků. A pak nám milostivě z toho něco pošlou a když se podíváme na náklady, na realizaci výmyslů, které oni vymysleli, věci kolem školství, jsou to věci kolem administrativy, GDPR a já nevím, co všechno. Když se na to podíváte, no tak prostě ty náklady na řeš toho, co oni nám naordinujou, jsou mnohem větší než to, co nám pošlou a přerozdělí s tím, co my jsme jim předtím odevzdali. Tak to je. No, teď veškeré dotace jsou naše peníze vlastně, že jo? Tak. Protože když se to shrne dohromady, nejenom s tím, co platíme přímo do Evropské unie, do těch nejrůznějších fondů a tam samozřejmě všechny tyhle ty záležitosti platby, ono to funguje jako šupiny na rybě, že se překrývají přes sebe, aby nebyly moc vidět, jo? Že to není přímo příspěvek, ale je to jenom příspěvek do fondu na boj proti výkyvům zemské osy třeba, jo? Nebo něco podobného, tak to jsou pořád všechno naše peníze a do toho vstupují ještě peníze, které od nás mizí díky nadnárodním korporacím, díky vnitrofiremním transferům, díky nezdaněným dividendám a podobně, což sice nemá přímou souvislost s Evropskou unií, ale bez Evropské unie by toto nebylo možné, protože každý rozumný stát první věc, co dělá, tak brání vývozu kapitálu ze své země, protože co se tady vyrobí, přidaná hodnota. Takže v podstatě odsáváno do zahraničí a tady nic nezůstává, proto se u nás říká
že jsme bohatý stát podle makroekonomických údajů, ale chudých lidí, protože to všechno odteče ven. Jo. A samozřejmě já si myslím, že koronavirová krize a ta do nebe volající neschopnost Evropské unie to řešit a řekl bych, ta průkazná nekompetence těch lidí, že je dobrý startovací mechanismus k tomu, aby jsme zase začali přemýšlet nejenom nad tím, co nám Evropská unie přinesla, ale hlavně nad tím, co nám odnese a odnesla. A začali si uvědomovat, že prostě cesta Evropské unie je tunel bez světla na konci. Že pokud chceme přežít, tak bez Evropské unie, protože jinak to nepůjde. Pojďme se podívat na další téma. My se omlouváme za různé manipulační ruchy v pozadí, způsobené tím, jak se někdo pohne anebo položí mobil na nějakou plochu, která dělá určitý akustický hluk a tak dále. To jsou bohužel průvodní jevy, které nemůžeme úplně minimalizovat, ale to nevadí. Pojďme na další téma. Já je částečně vysvětlím. Z části je to můj synek, který se vrtí tady vedle mě v kočárku. A z části je to jeden z našich dalmatínů, který si usmyslel, že si chcele u mě na klíně. Ty máš docela zvěřinec. Ještě ve stáji ještě u vás, ne? Vy máte kůň ještě. No, ale ty jsou naštěstí na pastvině, takže ty jsou vedle. Jinak, jak je znám, tak by se určitě přišli zapojit do diskuze. Jo. Já si myslím. Pojďme se podívat na další téma, docela zajímavé. Poslanecká sněmovna se poprvé sešla v nouzovém stavu 24. března. Jedním z bodů, který se tu projednával, byla předložená novela o snížení dotací neziskovým organizacím. Předesílám, mám na mysli politické neziskovky, nikoli horské záchranáře, pomoc seniorům nebo nějaké různé psychologické poradny a tak dále. Na téma neziskovek se rozhořela vášnivá rozprava na 43. schůzi sněmovny 7. dubna z úst zejména Pirátů Ivan Bartoš, Olga Richterová a tak dále a další. Myslíte, že část neziskového sektoru naprosto selhala během koronavirové krize Jaroslav Foldyna? Neziskový sektor je ten neziskový sektor, který je potřebný, který opravdu se tady stará o seniory, o prvorodičky, já nevím, a to jsou takový terénní pracovníci, můžeme na ně narazit. A pak je ten hybridní politický systém, který si říká neziskovej, on je neziskovej ve smyslu, že by něco vydělával a produkoval, ale on konzumuje, to znamená konzumuje do různé státní dotace a produkuje tady průzkumy genderu a průzkumy demokracie a průzkumy toho či onoho a vlastně nic neprodukuje. Je to hybridní politický systém, který slouží k tomu, aby naleptával z toho, co nevyhovuje těm lidem, kteří si říkají třeba například ten Aspen Institut, takže oni s tím dobře umí pracovat. Takže já se obávám, že je potřeba, nebo respektive, že tady není síla a odvaha do toho říznout a šáhnout. A když se podíváte na celkové výdaje státního rozpočtu, jak je to umně poskovávané v jednotlivých ministerstvech a v těch rezortech, to také není vedené tak, jak to má vést, tak kdo dostane odvahu říznout do toho, ořezat je a dát ty peníze, protože jsou to peníze občanů, že jo? To jsou peníze daňových poplatníků, firem, to znamená dát to opravdu do toho systému, který je potřeba těm neziskovkám, které by vydefinovaly, co je národním zájmem a co je dobře pro tento národ, který jim ty peníze dává, a nikoli jenom nějakým politickým skupinám, to jako je to Amnesty International, Člověk, který 2/3 svého rozpočtu má ze zahraničí z různých zdrojů, které nechci identifikovat, protože velmi složitě bych se v tom asi orientoval. Takže já už začínám chápat, proč Jaroslav Foldyna se rozešel s těmi předáky, politickými předáky ČSSD, když to teď rozbíráte neziskovky, ale Jirko. Můžu dodat tak jakasi výžitku. Já jsem pro neziskovku pracoval nějakou dobu. Ne jako její zaměstnanec, ale vždycky, když měli nějaký projekt, tak si mě najímali jako experta zvenčí na to, abych jim řídil akce přímo na místě jako field managera. Takže o tom biznisu něco vím. Samozřejmě návrhu komunistickému, který se jednalo, tak abych dodal, že vlastně je to SPD, která volá už několik let po tom, aby peníze pro neziskové organizace, které mají politický program, nešly ze státního rozpočtu, ale ať to dělají, abych to řekl, za své, a pak, když ty své peníze dostávají ze zahraničí, tak ať to deklarují něco ve smyslu zákona FARA, který mají ve Spojených státech. Jo? A
Když se podíváme v širším kontextu na tyto organizace, tak zjistíme, že prostě v Čechách, v České republice působí řada významných nátlakových organizací, počínaje Aspenem, až po známý National Endowment for Democracy, což je vlastně neziskovka, která dřív byla oddělením CIA, která sloužila k rozvracení nepohodlných režimů. A když jsme na zahraničním výboru měli ředitele Člověka v tísni, Šimona Pánka, aby nám vysvětlil, co a jak, tak nám ukazoval i seznam sponzorů, kde jsem k mému velkému překvapení našel dokonce organizaci pod názvem National Endowment Europe. A když jsem se optal, jestli to je pobočka National Endowment for Democracy, tak mi potvrdil, že ano. Takže tady máme nátlakové organizace, které mají obrovské PR. Víte, že Člověk v tísni je projekt České televize, kdy vlastně většina těch šéfredaktorů, kteří stále ještě za svá místa vděčí předchozímu režimu, ve smyslu předchozí vlády teda, a jsou dostatečně loajální, protože vědí, že v momentě, kdy se změní poměr sil ve vládě, kdy dojde ke změně poměru sil Rady ČT a podobně, tak dojde i personálním změnám poměrně výrazným, tak samozřejmě se snaží vytvořit maximální PR pro to, aby to zůstalo co nejdál neměnné. A podporují všechny tyto neziskové organizace, které najednou, i když na začátku například Člověk v tísni prohlásil, že koronavirus není jejich prioritou, že oni se soustředí na pomoc bosenským včelařům a někde v Africe, tak přesto všechno teďko začínají zase zveřejňovat, jak jejich lidi roznášejí roušky ubohým penzistům, kteří by se jinak nedostali někam a nosí jim nákupy a podobně. Což mně přijde, pánové prominou, ale jako naprostý hyenismus, protože parazitují opravdu na neštěstí lidí, kteří si ho nezavinili. Ale to už politické neziskovky dělají. Vedle nich máme neziskovky, které jsou integrační, imigrační, které se zabývají vlastně dovozem migrantů, které jim poskytují veškeré poradenství o tom, jak se dá maximálně zneužít náš sociální systém, aby z toho měli maximální profit, jak se může obejít náš bezpečnostní systém, aby se dostali přes Českou republiku dál, anebo aby dokázali tady nějakým způsobem přežít. Takže nejsou to komunisti, kteří objevili Ameriku a začali volat po tom, aby se zrušila finanční podpora všech těchto, já jim říkám, podvratné organizace, protože oni jsou sice neziskové, ale oni 80% peněz, které dostávají, stačí spotřebovat pro svoji vlastní režii, pro platy, na platy a podobně, a za ten zbytek vydávají nějaké brožury, aby vykázali nějakou činnost. Jo. Ale v podstatě jejich činnost funguje proti zájmům tohoto státu a tohoto národa. Takže my na to poukazujeme už další dobu, teď se toho chytli komunisti, protože on ten náš program, který jsme začali dávat dohromady ještě před volbama někdy v roce 15-16, tak najednou se ukazuje, že je velmi realistický a že skutečně řeší problémy, které nastávají, protože my jsme tu prognózu, ty analýzy měli, udělali jsme si je sami nezávisle na všech tendenčních propagandistických organizacích a v podstatě se potvrzují a teď najednou se těch našich myšlenek snaží chytat, ať už ANO, nebo komunisti, nebo prostě komukoliv se hodí, protože zjišťujou, že to je věc, kterou už vidí i průměrný sekáček trávy, abych použil tento citát. A prostě ten, kdo je nebude řešit, tak příští vládě a příštím parlamentu nezasedne. No tak a teďko zjišťují, že vlastně program SPD je v tomhle směru určitá bonanza ideových námětů, které je nutné vytáhnout co nejdřív, a zatímco my jsme, řekl bych, v tom stínu mediálního zájmu, protože vlastně ty šéfredaktory nějakým způsobem ta naše politika ohrožuje, tak strany, které jsou ve vládě, anebo které jsou té takzvané opozici toho demobloku, jak se nevím proč nazývají, a pirátů, tak ty samozřejmě se toho chytají, protože se jim to hodí do krámu teď v tento moment. A už nikdo netuší z lidí, že vlastně to bylo SPD, které to vytáhlo v roce 15-16 a začalo první na to poukazovat a bylo za to po zásluze popliváno a dehonestováno v médiích. Vzpomeň si, Vítku, na moji práci vlastně o politickém islámu, kterou jsem postupně zveřejňoval na podzim v roce 14, která zanikla, protože byla naprosto, abych to řekl,
zanechána stranou pozornosti médií do té doby, než ji zveřejnil Tomio, a pak se jí snažili zneužít k tomu, aby zlikvidovali Úsvit a zlikvidovali Tomia Okamuru jako takového. Že? Takže to je pořád ta politika hluchých a slepých médií vůči tomu, co my říkáme, bez ohledu na to, jestli máme pravdu nebo nemáme, jakože jí máme teda. Jo? Teď se to potvrzuje. Takže teď se toho chytli komunisti. Já jsem ve své podstatě z principu rád, že aspoň nějakým způsobem se o tom začíná už mluvit veřejně, protože je to spousta peněz. Vítku, my budeme na likvidaci škod po koronaviru potřebovat obrovské peníze. Je to totéž, jako kdyby přes nás přešla fronta. Myslím válečná, ne klimatická. A do těch neziskovek tečou nekontrolovaný peníze, protože to je černá díra, kde ty peníze mizejí nekontrolovaně, bez kontroly, nikdo neví vlastně, co se z nich děje, a je tam spousta lidí, kteří parazití na tom systému tím, že právě v rámci té neziskovky dostávají tyto peníze, a většina těch funkcionářů, když se potom podíváš na známé politické neziskovky, teď nechci žádnou jmenovat, abych nedělal reklamu homosexuálním pornokanálům a podobně, tak najednou zjišťuje, že třeba to jsou lidi, kteří mají místa v předsednictvu nebo ve vedení těch 2, 3, 4, 5 neziskovek, a každý to místo je placený. To jsou lidi, kteří jsou placení líp jak ministři. Jo. A všechno jsou to naše peníze. Protáčejí mezi sebou, to znamená, že jeden působí 2, 3, 4 roky v jedné neziskovce a potom se přesune plynule do neziskovky další. To jsou samozřejmě další věci ohledně demokratického bloku. Ten se tak nazývá, protože se tak sám nazývat chce, a média to přejala. To znamená, tady už vidíme, můžeme ten prvek spolupráce mezi médií a demoblokem, mainstreamovým médií, myslím to za prvé. Za druhé, bosenští včelaři mě opravdu dosekali, to byl dobrý příměr. Ale v podstatě to vystihuje tu absurdnost. Pardon, já bych to jenom opravil, to byli bosenští mlékaři a gruzinští včelaři, aby to bylo správně podle programu rozvojové pomoci. To je pravda, to bylo někdy v roce 2017, tuším, nebo 2018. Ne, to platí do teďka. To je ještě veselější tedy. Jiří Kobza a Jaroslav Foldyna jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Po písničce budeme pokračovat znovu. Hezký večer. Poslanec Jiří Kobza a poslanec Jaroslav Foldyna, nově člen poslaneckého klubu Hnutí svoboda a přímá demokracie, jsou hosty u nás na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Hovory u Klábosnice. Máme tady další neziskovku, neziskovka Open Democracy, financovaná impériem George Sereše, pakliže je všechno otevřené, všechno transparentní a open, tak je to automaticky George Sereš. Tato neziskovka publikovala článek Krize koronaviru ukazuje, že nastal čas ke zrušení rodiny. Sofie Luisová z této organizace vyzývá ke skoncování s tradiční rodinnou jednotkou a pokouší se čtenáře přesvědčit, že pandemie COVID-19 je přesně tou dobou, kdybychom se měli osvobodit z té jaderné domácnosti. Luisová tvrdí, že příliš mnoho dnesních domácností je definováno mocenskou asymetrií domácích prací. To se mi hrozně líbí. Ona si byla naštvaná, že musela mít nádobí. A že vlastnictví nemovitostí, platby hypoték a patriarchální rodičovství škodí našemu zdraví. Asi jejímu partnerovi nechutnal veganský pokrm ze sojových bobů, který musela připravit, nevím. Určitě se shodneme na tom, že s tím nemůžeme souhlasit, ale spíš by mě zajímalo, pokud je nějaká neziskovka, která je financovaná ze soukromých zdrojů, v tomto případě sítí finančního impéria George Sereše, tak mají právo demokraticky publikovat své názory? Ano, kdyby by jenom koruna šla z veřejných zdrojů, potom je to o něco jiného, samozřejmě. Ale může si George Sereš nebo kdokoliv jiný zaplatit pro migrační narrativ nebo homosexuální lobby nebo pro menšinový narrativ, cokoliv, svých vlastních organizací, pokud je to ze soukromých zdrojů? Jaroslav Foldyna. Tak já se domnívám, že samozřejmě to se těžko demaskuje, ty věci, které se teď takto odehrávaly a popisujete. Myslím si, že to na to je určitě, můžeme polemizovat, ale složitě to budeme dokazovat, takže já se k tomu vyjadřuji vždycky jenom velmi málo. Ona teď možná ovšem vystává otázka, a to prosím berte jako provokativní fabulaci cílem rozproudit debatu. Jo. Do jakých oblastí může soukromá osoba investovat v rámci politického ovlivňování? Dokdy je to ještě názor, nebo řekněme manipulace, a od kdy už to začíná přímo kolidovat s ústavním zřízením anebo územní celistvostí integritou daného státu? Vy třeba pro německé organizace, které se snaží permanentně otvírat otázku Benešových dekretů a tak dále. Měla by mít tedy vláda
každého silného suverénního státu nějaké nástroje, kterými by určovala, od jakého okamžiku začne nějaká politická neziskovka, byť financovaná ze soukromých zdrojů, například George Sereše a tak dále, napadat a ohrožovat její ústavní zřízení, nějaký takový obranný mechanismus, protože jinak se budeme točit stále pořád dokola, Jiří Kobza. Tak o mě je známo, že já jsem zastáncem kroků, které udělal maďarský prezident, maďarský premiér Orbán vůči vlivovým organizacím, které financoval Open Society Fund v Budapešti a v Maďarsku. Myslím si, že ten zákon FARA je velmi opodstatněný. Myslím si, že všechny tyto organizace, které jsou financovány ze zahraničí, že by měly mít povinnost se veřejně deklarovat jako zahraniční agenti. Myslím si, že tyto organizace rozhodně by měly mít zákonem zakázáno být financovány ze státních nebo z komunálních nebo z obecních zdrojů. Myslím si, že by měly podléhat přísné kontrole například NKÚ o finančních zdrojích a samozřejmě by měly podléhat kontrole i toho, jaké názory vlastně hlásají, jestli nehlásají názory zaměřené proti určité skupině obyvatel, jestli nehlásají nějaké názory, které jsou v rozporu s našimi zákony. Protože dokud toto tady nebude, tak samozřejmě se vystavujeme riziku, že v podstatě kdokoliv bude schopen prosazovat své zájmy tím, že zřídí organizaci, která si vybuduje díky finančním tokům vazby do médií, vybuduje si politické vazby, vybuduje si vazby podporou určitých skupin a začne svoje cíle tímto způsobem uplatňovat. No, takže já si myslím, že rozhodně proti takovýmto přístupům je nutné zasáhnout, je nutné ty mechanismy mít a myslím si, že organizace financované Open Society Fund, ať už jsou přímo pod ním, anebo pod těma zpeřenýma fondama, které on pod sebou zřizuje dál, aby ta finanční struktura nebyla úplně transparentní, tak si myslím, že jako u nás nemají co dělat. A určitě. Já jenom obecně, já se dívím, vždycky se tady ten demoblok tady vždycky otvírá věci, co v tom Maďarsku, co ten Putin. Vlastně já si myslím, že toto jsou velmi podobné regule, které používají i ve Spojených státech. Mají opodstatnění, tak jak to tady Jirka všechno pojmenoval, tak to má své opodstatnění. Ta suverenita těch států je nutná, aby se i určitým způsobem hájila a chránila. Takže ve Spojených státech také nemůžete přijet a vytvořit si tam neziskovou organizaci, narvat do ní peníze a rozvracet systém Spojených států. A je to dobře, prostě je to věcí Američanů, je věcí každého Maďara, co se bude dělat v Maďarsku a každého Rusa, co se bude dělat v Rusku. Proč by nemělo být věcí každého Čecha, co se bude dělat v České republice? A tak to by to mělo být naprosto přirozené. A to je prostě trnem foku toho takzvaných demobloků a lidí, kteří se více vyznačují tím neomarxismem. Ono vlastně, když oni ty Němci financovali toho Lenina, aby rozvrátil to Rusko a ten Sovětský svaz se potom vybudoval na základě těch peněz z té západní Evropy, tak oni pokračují furt stejným způsobem a diskutuje se vždycky jenom tam, kde se tam to nehodí. To znamená v Maďarsku, v Rusku, nicméně už stejně podobné obdobné zákony platí ve Spojených státech a je to správně. Prostě Američani vědí, co je dobré pro Američany, Maďaři co pro Maďary, Rusové co pro Rusy, tak pojďme dělat stejné zákony. My Češi víme, co je dobré pro Čechy. Tady je ale opravdu vidět, kdybych se tady ještě naskok vrátil k tomu článku, jak jsou tyhle potrhlice naprosto ujeté, protože ta Sofie Luisová v té její eseji psala, že bychom si měli zasloužit něco lepšího, než je rodina, a následně tam spřádala teorie, ve kterých chtěla po všech daňových poplatnících, a to se právě vracíme okruhem k tomu, co Jirka nadnášel, abychom zajistili jakési bankety a dotovali bydlení pro genderově nonkonformní transsexuální výrostky, aby utekli z domova, tak, aby měli podle svého volného uvážení bezpečné útočiště, kde se skrýt. Prostě totální hlody, blafy, které můj mozek skutečně nebere. Otázka, jsou tyto neziskovky
antipopulační, usilují o snižování lidstva na planetě Zemi a proto útočí na primární prvek a stavební kámen společnosti, jakým je právě heterosexuální rodina s tím potenciálem sociální reprodukce. Jiří Kobza. Tak kdysi dávno nějaký člověk napsal, tuším, že to byl Marx, že rodina je základ státu, ale určitě to řekl někdo i předtím. Tady já to vidím v širším kontextu, takže tady jde vlastně o pozici člověka vůči systému. V momentě, kdy proti systému ten člověk je opřený o rodinu, má zázemí rodiny, tak je daleko silnější, než to, když je sám a tu rodinu nemá, tak je tomu systému vydán na pospas. To znamená, pakliže chcete zničit systém jako takový, chcete zničit národ, jak už sám název říká národ, jako od rodu, jo, tak musíte jít na ty základní stavební prvky národa a to je rodina. Pakliže chcete zničit ten národ, což v podstatě teď se děje v Evropě, protože podle Kalergiho návodu vlastně Evropa musí být zbavena národních států a musí být homogenní. Takže je to zapotřebí zbavit veškerých národních tradic, rozmělnit tý obrovskou imigrací, aby místo Francouzů a Čechů tady byl jeden nahnědlej, přihlouplej euroobčan, tak to napsal Kalergi, že jo. Já jsem tomu nevěřil v té době, než jsem ve foaje Evropské rady ve Štrasburku narazil na Kalergiho bistu a zjistil jsem, že existuje Kalergiho cena, kde jednou z nositelek je Merklová. A to jenom tak na okraj. Takže i to, že prostě takovýhle pošuci jako ta dotyčná dáma. Moment, vydržte chvilinku. Gordone, fuj! Fuj je to! Já se omlouvám, ale sousedovi hárá fena. Gordone! Tak to bude hodně těžký teda. Já se omlouvám, že jsem musel zařvat. Jo. Teď jsem ještě zbudil malýho. Jo, Jirko, jasně. Komplikuješ. To se do vyhárá fena, no a já mám psa. No. Tak ten teďko přemýšlí prostě, jak se tam prohrabat, přeskočit a takový. Omlouvám se všem. Jo. Úplně v pohodě. Jo, takže ta rodina je v podstatě takovej ten úhlavní nepřítel toho systému, který se nám snaží vnutit. Jo? A v momentě, kdy začíná být, nebo nezačala, že jo, ta už probíhá posledních pár let, ta obrovská propagace homosexualizace společnosti, ten tlak na to, že vlastně rodina je hloupost, že člověk má být sám a děti jsou hloupost a že prognózy jsou takové, že prostě společnost bude vycházet z homosexuálních partnerství a děti se budou dělat ze zkumavky a budou si je pořizovat homosexuální páry a takový. Teď si uvědomte, jak je to šíleně zvrácený a jak vlastně, kdyby na to došlo, tak v podstatě my jako Evropa samozřejmě jsme zničení, protože když se podíváte na, jako v šachách, na krok 2, 3, co budou následovat, tak bude následovat invaze migrantů z kultury, kde rodina je to hlavní, kde je patriarchát naprosto absolutní, kde prostě hlava rodiny, 5 manželek, 40 dětí, jo, co řekne hlava rodiny, tak to platí, on když řekne zabijte tamhle tu dceru, protože se zakoukala do sousedovic kůka, tak oni zabijou, rozumíte, a to je to, co bude následovat potom, když tihle šílenci to tady vyhrajou a jediná obrana proti tomu je zase zpátky v tom úplně nejzákladnějším pilíři naší společnosti a to je rodina, to je heterosexuální rodina, kde otec pracuje, stará se o rodinu, matka se stará o děti a o toho otce, protože společně to dají dohromady, ale když se má starat každý o všechno, tak potom bude zase vydaný na pospas tomu režimu jako takovýmu. To je strašně nebezpečný a to, co je pro mě úplně alarmující, nejvíc toho je, že takovýhle lidé dostávají obrovský prostor v médiích. Když si vzpomeňte na tu aféru, když se bourala klinika, nebo bourala, jako vyklízela klinika, tak tam vystoupil nějaký blázen, který se střídavě prohlašoval za muže a za ženu s tím, že požaduje, aby byla zlegalizovaná pedofilie. Když jsem na to narazil, tak jsem chvilku přemýšlel, co k tomu napsat, tak jsem mu řekl, ať to zkusí na moji dceru a já mu ukážu, jak jsem tolerantní. Jo? Tady je útok prostě na nejzákladnější principy této společnosti a je to snaha otevřít Overtonovo okno, aby prostě najednou lidi začali říkat, no tak oni jsou teplí, oni jsou homosexuálové, takhle jako, teď je to normální vlastně, to všude ve škole se učejí, že jo, podle nové směrnice Světové zdravotnické organizace o sexuální výchově v předškolních a školních zařízeních, tam jim to všechno vysvětlí už ve školce, že vlastně si můžou být kluci s klukama a holky s holkama, že jo, a když se
mu nelíbí holky, tak se mu líbí kluci a obráceně a tak, když to je normální všechno. To je naprosto šílený tohleto a my proti tomu budeme bojovat, já teda určitě. Já se obávám, že tady je takový průván, že to okno bylo otevřeno, možná i vyvráceno do kořán. Jaroslav Foldyna, pane poslanče, co byste řekl k tomu, co nadnesl Jiří Kobza? V podstatě neúměrný prostor v médiích, v mainstreamových médiích, názoru, které zastupuje jenom menšinový segment populace. Tak podívejte se, právě ta politika nadvlády menšin nad většinou, to je právě ta politika, kterou se vydala celoevropský sociální demokracie, proto ty její výsledky v posledních letech prostě jsou takové, jaké jsou. Tady je veden základní útok. Útok na národní integritu a na biologickou integritu. Ta národní integrita má sloužit k tomu, aby se zlikvidovaly národní státy a biologická, aby se rozeštvaly muži a ženy. Tak to, tomu se vymyslí ideologie genderismu, která má poštvat ženy proti mužům a rozbít tak základní rodinu. A pak se tady vytváří pseudopohlaví, pseudosystémy rodinné. Podívejte se, já dám takový jeden příklad. Z celého světa dneska slyšíme, kolik umřelo mužů a žen na koronavirus. A je tady pořád diskuze o tom, že existuje 72 pohlaví. Slyšel jste, že zemřelo nějaké jiné pohlaví než muž a žena? Já jsem neslyšel. Je to jenom ideologický útok na rozbití rodiny. Žádný stát, vyjma Ruska a Maďarska, se tak zásadně nepostavil za to, aby maďarská a ruská rodina měly podporu, aby lidi měli děti, tak u nás je to všechno naopak. U nás se podporují všechny možné menšiny a jaké identity, ale ta základní veličina, které se říká rodina, na které stojí společnost, která tu společnost tvoří, buduje a vytváří její budoucnost, protože bez rodiny muže a ženy žádná budoucnost neexistuje. Tak se nedělá nic. Tady existuje nadace na záchranu bílých nosorožců a zaplať pánbu, že někdo chce zachránit bílý nosorožce, ale že vymírá Evropa, to vůbec nikoho nezajímá. My rveme... Kdo zachrání bílé heterosexuální muže? No, když to řekneš, tak oni se začnou smát. Oni se tomu... Ale pravda je taková, že Evropa vymírá a Afrika se přemnožuje a množí. A my, vymírající Evropané, máme posílat ještě peníze do Afriky, abychom zachraňovali nějakou identitu Afriky, když to nejsme schopni zachránit identitu Evropy. Vymírají Italové, Francouzi, Američané, Češi, vymírají, ale... bobtná Afrika a Asie a my se máme starat o to, abychom peníze, které se vyberou z daňového systému, z toho produkčního systému naší země, naší Evropy, jsme posílali tyto peníze někam jinam. To je prostě na hlavu postavení. To je ta frankfurtská škola neomarxistů, kteří se v ruku v ruce s tím nadnárodním kapitálem prostě spojili a likvidují normální zřízení. To je ten nový světový řád. Jsou lidi, kteří se tomu strašně smějou. Začnou tady fabulovat tím, co se naučili v nějaké škole, politologické poučky, někde prostě politolog, my produkujeme politology, že bychom s nimi mohli dláždit Václavák, kteří pracovali. To mají hodně vyfutrovaný jejich teorie. No. Jsou nějaké knihy, aniž by jakkoliv viděli praxi, ale v praxi je vidět na ulici v Německu, v Itálii, ve Francii, v Anglii a schvála Bohu velmi málo tady u nás na ulici. A my si to musíme bránit a chránit. Národní identitu a integritu stejně jako tu biologickou. Prostě není možné, aby rodina byly dvě ženy a tři jezevčíci. Prostě to není. Rodina je muž a žena a ty genderistický žvásty, které se staví jakoby politická dogmata, to je scestné a je potřeba to proti tomu bojovat. A o tom bude ten střet. Ten střet dneska není mezi levicí a pravicí. Ten střet je mezi těmi, kteří vyznávají nějaký systém a řád, na kterém stojí západní svět a Evropa, nejenom západní svět, celý svět prostě. Ten svět, který produkuje proti tomu, co nám oni chtějí očkovat. A to je prostě to. Já jsem prostě velmi zmaten, proč se to tak děje tady v té Evropě, proč tomu tak podléháme. Já samozřejmě nechci ty různé teorie, které běhají po internetu, tak běžně jaksi konzumovat. A hledám prostě tu pravdu. To je velmi složité. Pravdou zatím v této chvíli je, že se oni z Bruselu prostřednictvím těchto nařízení snaží tím genderismem rozbít rodinu, poštvat ženu proti mužům, muže proti ženám a vytvářet klima, které není dobré pro rozvoj této dané společnosti, na které 2000 let stojí svět.
V kontextu s tím, o čem Jaroslav Foldyna hovořil, mě tak napadlo, proč třeba vy poslanci nezaložíte nějaký výbor pro ochranu práv a svobod většiny. Protože menšiny jsou chráněné víc než dost, ale na koho se zvysoka kašle je právě většinová majoritní společnost. Já to míním samozřejmě tak trochu satiricky, ale dokážu si představit, že za pár let budeme právě braní my jako většinová společnost jenom jako tažní volové, abychom makali, platili daně a drželi hubu. Zatímco různé úchylné menšiny nad námi budou práskat ideálně z bičíky nad hlavou a promenádovat se kolem nás v latexu, budou se šklebit na skupinky tvořící mámu, tátu, děti, budou do nás kopat, nadávat nám, vysmívat se nám, nic se jim nestane. Za to, když se od nás ozve nesmělé pípnutí, že se chovají jako šmejdi, že v podstatě vyjadřují nenávist, všichni si pamatujeme různé výroky havlistů ohledně na hlavu státu, prezidenta Miloše Zemana a tak dále, to jsou vyložené hate speeche jako vyšité, tak těm se nic nestane. Co kdybyste založili nějaký výbor na právo většiny? Tak to už udělal Hampl, že jo? Petr Hampl, který založil spolek na ochranu heterosexuálního bílého muže. Oni vymysleli termín nesudečná nenávist, to znamená, vy, pane redaktore, přestaňte takhle nahlas přemýšlet, abychom se nestali společně teďko obviněnými, ale protože státní zastupitelství pošle na policii podnět, že tady vymýšlíme něco, abychom rozeštvali proti nějaké menšině někoho. A to je právě to nebezpečné, že oni už vymýšlí zákony na to, aby zakázali lidem nad něčím přemýšlet. My se vracíme ne o 30, ale o 50 let zpátky. Jirka Kubza, Jirko, chtěl jsi něco doplnit? Jednak, že se mi ztrácí kanál kolegy Foldyny a jednak tu předsudečnou nenávist, pokud vím, tak ji přinesl právě už diskutovaný ministr vnitra Hamáček. Že oproti čemuž my samozřejmě také jsme se ozvali, také proti tomu bojujeme, protože v momentě, kdy poskytnete té, abych to řekl, té mašinérii, která se snaží o to přeonačit celou Evropu vlastně tak, aby skutečně to byla podle toho Kalergiho monotónní Evropa hloupých lidí, kterým bude vládnout určitá aristokracie. Ti lidé mají být podle Kalergiho dostatečně chytří na to, aby mohli pracovat, ale ještě dost hloupí na to, aby nepochopili, že otročej, to znamená, chtějí dosáhnout průměrného IQ někde slabě nad 90, tak samozřejmě my ke svému velkému překvapení se nacházíme v menšině teď v tento moment, protože ty prostředky, které proti nám jdou, které toto prosazují, jsou obrovské. Nemluvím jenom o Sorosových fondech, že samozřejmě těch fondů je daleko víc. To, o čem jsme ještě nemluvili, je třeba obrovský trend na islamizaci Evropy. Tam podle zprávy, kterou zveřejnil NM senátor Láska, i když při jeho názorech já dost plně pochybuji, že to psal on, tak z veřejných zdrojů uvádí, že Saudská Arábie do islamizace západní Evropy investovala 10 miliard dolarů. A to je jenom Saudská Arábie, kde je Katar a ostatní Emiráty a ostatní země, které staví mešity, kde jsou Turci, kteří tolik investují do islamizace Albánie, jo, vedle Kosovu, Saudové a podobně. A ten islám totiž tou svojí nesmlouvavostí, krutostí středověkou, patriarchátem na jednu stranu jde přímém proti tlaku nebo proti směru tomu, co se nám tady snaží namluvit. Všechny ty genderové a homosexuální skupiny a podobně. Ale na druhou stranu je to ideální nástroj vládnutí, protože kdo zvedne hlavu proti vládcům, tak oni přijde v ten moment. Jo? To je historicky ve všech islámských říších doloženo. Takže mě na tom fascinovala ta šílená dvojakost, protože jedná se například o Istanbulské smlouvě, o tom, jak bránit ženy před domácím násilím a jak se k tomu musíme připojit a podobně, což já považuji samozřejmě za naprostou pitomost, protože ochrana proti domácímu násilí je perfektně ušetřená v našem trestním zákoníku, my nic jiného nepotřebujeme. Ten náš zákoník je výrazně lepší než všechny ty bláboli, co se nám snaží nacpat. Ale v Istanbulské smlouvě je zakotven institut vytváření neziskových organizací a vytváření dozorových orgánů, takzvaného grévia, které je prakticky všemocné. A
mě na tom pobavila myšlenka, že už vidím zástupce grévia a místního muláha někde ve východním Turecku, jak si vysvětlují, jak se má správně být žena podle islámu a podle grévia, jo, protože, ale přitom ty menšiny podporují jedna druhou. Homosexuální menšiny podporují imigraci, podporují islamizaci a přitom muslimové první věc, co udělají, když se vezmou moc, tak zlikvidují homosexuály, protože to je jeden z velkých paradoxů. Ano. Nejodpornější záležitost, která může být při islámské revoluci v Iránu, prokázané homosexuály házeli z nejvyšších pater budov prostě na zem. Jo? A jako, rozumíte, mě toto hlava nebere, že to jsou lidi, kteří prostě si pouští do vlastní postele klubko jedovatých hadů. A jako, myslej si, že to je právě to pravý, že to je úžasný, protože oni jsou krásní a oni se s nima určitě dohodnou. Jistá aktivistka z Libanonu, jak ona se jmenovala, mluví o tom moc pěkně na YouTube, já si to jméno vzpomenu, tak ona právě byla v Libanonu v tu transitní dobu, kdy Libanon z té Perly východu a Paříže východu, otevřené multikulturní společnosti, se změnil v zemi rozervanou občanskou válkou, kde chodili muslimové po dům od domu a vraždili prostě všechny jinověrce, tak tam došlo ke stejnému paradoxu, protože to, o čem my tady mluvíme, my neobjevujeme Ameriku, tu Ameriku už objevili dávno přede mnou, my se snažíme poučit se z toho, co se stalo všude jinde a vyvarovat se těch chyb, zatímco jsme právě těma nátlakovými organizacemi, o kterých jsme mluvili na začátku pořadu, tak jsme tlačeni právě do stejné vody, ve které už se utopili prostě ty před námi. Jo? Bridget Gabrielová se jmenuje. Jo, a ona právě vypráví, že ze začátku tam byly islámské menšiny, které demonstrovaly za to, aby měly svá práva. To znamená žádný vepřový ve školách a oddělení kluků holek a podobně, že jo? Právo na modlitby, na čas modlitby během práce a podobně. A co bylo paradoxem, že ultralevicové skupiny, které v té době v Libanonu také působily, tak je podporovali tady, demonstrovali s nima. A když potom došlo k těm čistkám, tak oni tyto ultralevicové skupiny, protože se jednalo převážně o křesťany nebo bezvěrce, tak je mordovali úplně stejně jako ty ostatní. A když si jako říkali, proč nás zabijíte, když jsme vám pomohli dostat se k moci, tak odpověď byla, jste jenom prašiví nevěřící a nezasloužíte nic jiného než smrt. Jo? Takže to je perspektiva zase z druhé strany, to by nás teď čekalo v případě, že připustíme islamizaci Evropy. Jo? Tam je to daný naprosto jasně, protože ať mě vždycky baví takové ty řeči o umírněném islámu a umírněné islamistické opozici vůči třeba Bašárovi, Asadovi a podobně. To je jako umírněný islám, to je jako částečné těhotenství, jo? Prostě ten islám je jenom jeden, Korán je jenom jeden, byť ve dvou zjeveních, teda zjevení Mekky a zjevení Medíny, ale pořád je jenom jeden a o tom se prostě nediskutuje, ten nepřipouští diskuzi. Jo. Takže tady my se dostáváme na hodně tenký led, kdy na jednu stranu každý, kdo se prohlásí nějakou neziskovkou a začne hlásat nějakou zvrácenost, tak si usurpuje určitou moc, která mu nenáleží, protože k ní nemá mandát. Jo? Stejně jako politický neziskovky. Ale velkému mému překvapení dostává prostor v médiích, které to považují prostě za zajímavou věc to poslat dál, anebo jsou za to placený, aby tyhle věci právě, které napadají ty základní morální principy společnosti, aby to posílali dál. A současně ale jako si vytvářejí prostě prostředí, ve kterém sami zahynou, jo, nebo budou zabití, protože jestli za 30 let bude z České republiky chalifát, tak první čistky, které nastanou, tak budou otočené právě proti těmto lidem, budou otočené proti všem, kteří nějakým způsobem zpochybní základní principy islámu, kteří dělají věci, které islám odsuzuje a podobně. A překvapuje mě, že prostě ty lidi buď to nevědí, nebo to nechtějí vědět, anebo si myslí, že teď v tento moment jako je daleko zajímavější vykřikovat nějaký zvrácenosti a sledovat, jak nikdo nemá odvahu se jim postavit. Já se omlouvám, že jsem mluvil dlouho. Totiž ohledně toho prostoru v médiích, kým si privilegovaných menšin, tak na to bych možná i navázal, protože dalšího dna dosáhla česká havlérka, která dělá čest a reklamu svému pojetí pravdy a lásky.
a to konkrétně ústy bývalého zpravodaje České televize v Číně Tomáše Etzlera, který ale není poslední, připomeňme třeba Jana Hřebejka nebo Jakuba Jandu a tak dále, ale Tomáš Etzler, já to ten jeho výrok přesně nemám, ale on prohlásil něco v tom smyslu, že Miloš Zeman je troska opovrhovaná všemi s mozkem v hlavě, že je to plazma, kterou při životě drží vexláci s ruskými agenty, násky a fašouny, prostě neskutečný hate speech. Má ještě vůbec veřejnoprávní médium nějaký kredit u veřejnosti s takovýmito pracovníky, byť bývalými, protože se od nich přímo jaksi nedistancovala Jaroslav Foldyna? Tak podívejte se, když se díváme na zprávy České televize a posloucháme tu tendenční politiku, kterou oni nám tady jaksi servírují, když se podíváme na otázky Václava Moravce, tak se musíme podívat kolem sebe, co si o tom lidi říkají. A trošičku se vrátit do svého mládí, protože si připadám trošičku, jako by mi bylo kolem 25, někde v 80. letech, když si lidi dívali na televizi a lidi říkali, vypni to, jo, vypni to. Prostě Česká televize je dneska postavená na úroveň té televize, kdy se říkal takový vtip, prase chcípá na červenku, televize na zelenky, což byl tehdejší generální ředitel Československé televize. A vlastně té televizi už nikdo nevěřil. Každý se podíval vlastně, co říkají, a potom hledal, ladil Svobodnou Evropu nebo nějaké jiné vysílače, aby se dozvěděl, co ta televize vlastně komentovala, a udělal si svůj vlastní obrázek. Takže na té úrovni je dneska Česká televize, která, a teďko pozor, já bych nechtěl urazit všechny zaměstnance a pracovníky České televize, to bych v žádném případě nechtěl. Česká televize je reprezentována především jednotlivě, a to je redakce zpravodajství. Redakce zpravodajství je velmi tendenční, neobjektivní a ta vytváří ten obraz České televize. Jinak celá řada věcí, co se týká České televize, jsou perfektní. Já jsem se včera, nebo kdy to bylo, díval na... Dokumentární tvorba, zejména. No, zejména na druhém programu dávali Osvobození, celou řadu programů a pořadů vědeckých, které stojí za to v té televizi vidět, a v komerční televizi bychom to neviděli. Nicméně redakce zpravodajství, redakce, která má reportéry 168 hodin a pana Moravce, To je prostě ukázka totalitní televize, neobjektivnosti. A já chápu, že samozřejmě se tady najde skupina lidí, kteří říkají, to je výborný, to je prostě otázka toho pohledu. A já se domnívám, že prostě o tomhle bychom mohli diskutovat mezi sebou, a o tom jsou i volby. Takže ta Česká televize přilévá oheň do ohně, protože těmi svými pořady a tou tendenčností otvírá kudlu v kapse toho občana, a on potom v těch volbách jde k volbám. Problém je, že on se teda na to někdy vykašle a zůstane radši sedět doma. Ono je právě, Jirko, problém, že Česká televize, ač jde třeba tvrdě proti Andreji Babišovi, proti hnutí ANO, straní některým skupinám, zejména tady z pozice demobloku a tak podobně, tak stejně ANO ve finále v rámci poslanecké sněmovny schválí rozpočet České televize za rok 2016-2017. To znamená, že volič se potom ptá, má-li vůbec nějaký smysl volit tyto, řekněme, mainstreamová hnutí nebo partaje? No, to samozřejmě otázka je, koho vlastně Česká televize drží u moci to svojí podporou. Jo? A to je už, o tom jsem mluvil na začátku, když jsem říkal, komu vlastně šéfredaktoři vděčí za svá místa. Ale já jsem asi před necelým rokem jsem napsal, zveřejnil jsem článek taky v parlamentkách na téma správné nenávisti, nebo chvála správné nenávisti. Jo? Že vlastně máme předsudečnou nenávist, která je trestná, máme hate speech, který je zavržení hodné a trestný. Ne, ale současně, kdokoliv si chce kopnout do prezidenta, tak je za to chválený, kdokoliv si chce kopnout nebo plivnout po SPD, tak je za to chválený. A prostě i ta nenávist musí být ta správná, jo, jako za Orwella prostě těch 5 minut nenávisti, nebo kolik tam toho měli, když je zaměřená správným směrem, tak je v podstatě ta chválená, a když je zaměřená proti islamizaci, proti migraci, tak samozřejmě je to špatný a je to to, co stojí za to odsoudit. Jo. A k té České televizi, tam je zajímavá jedna věc, která se teďko spozdila díky koronaviru, a to je samozřejmě, to je volba Rady ČT, protože tam je obrovský boj, obrovský tlak, například o to, jestli se do televize, jestli se do té rady dostane ekonomka Lipovská nebo nedostane, protože z té mají strach, to je velice chytrá dáma,
A v momentě, kdy tam bude ekonom, který bude nějakým způsobem rozklíčovávat ty naprosto neprůhledné toky těch 7 miliard vlastně, kam tečou, komu tečou, jak vlastně se podporují ti kamarádi kamarádů, ti kluci, co spolu mluví, že jo, a takový, tak toho se bojí velice. Když byl seminář na téma zpráv o České televizi předtím, než se o nich hlasovalo, my jsme byli proti teda tomu, aby se schválili, to je stále věc, tak mně se líbil kolega Juříček z ANO, který na tom semináři, když to šlo od diskuze, jak tam seděli všichni prostě od generálního ředitele přes členy rady ČT, zvedl tu finanční zprávu ČT, řekl, já bych chtěl vědět, kolik stála tahle zpráva, kolik stálo jí vytisknout na tom krásném křídovém papíře s barevnýma grafama, chci vědět, kolik to stálo. A teď na něj koukali, jak na Marťana všichni, a nikdo to nevěděl. A on říkal, já mám 7 firem velkých po celém světě, ale já vím, kolik mě stojí závěrečná zpráva, kolik stojí za to jí vytisknout. To je asi velmi zásadní. Ale co se týče Tomáše Etzlera v rámci bývalého zpravodaje z Číny, z České televize, tak to je přesně, o čem Jirka hovořil, že musí být ta správná nenávist, 5 minut nenávisti namířená proti správným skupinám v úvozovkách. Protože co kdybychom v opačném gardu prohlásili o nějakém uprchlíkovi, že ten Maročan, Alžířan, Libyjec, je troska opovrhovaná všemi s mozkem v hlavě, jiný Tanzánec, Afgánec nebo Jemenec je držený při životě ve Xláky. Dovedete si to představit, jací bychom byli rasisté, xenofobové, náckové, fašouni, jak by nás vláčeli ke špalku na Václaváku s provazem kolem hlavy. Ale havlisté vyznávající pravdu a lásku, těm se za to nic nestane. Takže pane poslanče Foldino, tady vidíte třeba názorný příklad, kdo je ten xenofob a nácek, kvůli čemu jste změnil stranický lokál. No to samozřejmě, víte co, ty náckové a fašisti v budoucnosti budou sami sebe považovat za antifašisty a všechny ostatní budou takhle značkovat. To je prostě dnešní trend, to je ta doba, xenofob, homofob a já nevím všechno možný, ale oni tu nenávist, když to vidíte, čtete na Twitterech a tu nenávist, tu agresivitu, oni prostě se chovají právě jako ty nacisti nebo ty fašisti. Někdy to zní, někdy se to jakoby zakulatí. Jo. Ono prostě, mohli bychom politologicky diskutovat, kdo je a není fašista, ale obecně prostě to označení, kdo je v této chvíli tím náckem a tím fašounem, to jsou oni. To jsou ti, co nepřipustí žádný jiný názor než ten svůj. A když máte jiný názor, no tak buďte pro nás nácek, fašista nebo nadávka, nebo na vás dáme oznámení za předsudečnou nenávist nebo nějakou. Prostě oni se chovají opravdu jako ten předvojtý diktatury, která v těch 30. letech se dostala na světlo světa. A bohužel z toho je obava a já si myslím, že to by si měli lidi uvědomit, neštěpit síly a hledat alternativu, srozumitelnou alternativu na politickém spektru a překazit tuhletu snahu těch lidí ovládnout společnost. Konec konců Kája Maříková je toho zářným příkladem, přirovnala uprchlíky k exotickým druhům rostlin a zvířat, zatímco tihle šmejdi se mohou šklebit a vysmívat do očí hlavy státu, častovat jí těmi nejhoršími nadávkami a nic se jim nestane. Kdyby třeba prohlásili, že Miloš Zeman je exotický druh zvířat, no to by byla sranda, ale z uprchlíky to vás hned šoupnou do čtvrtletní zprávy proti extremismu ministerstva vnitra. Takže musíme si skutečně uvědomit, jak se u nás dvoří, měří dvojitým metrem, komu se nadbíhá. A protože se havristům nic nestane, tak se navzájem hecují a sami sebe ještě se trumfují, kdo vymyslí peprnější a jadrnější nadávku, protože vědí, že jsou nepostižitelní. Proč se tímhle třeba Jirko SPD tvrdě nezabývá? Marketingově třeba uchopit tohle téma, vytvořit si z něj jeden z volebních taháků, podávat třeba několik trestních oznámení na řekněme, nejvulgárnější nadávky, označení těchto havlistů, abychom ukázali, kdo opravdu je ten hejter, kdo šíří tu nenávist. Tak ono, některá trestní oznámení už běží, ale protože se jedná o věci, které jsou v řízení, tak se o nich nesmí na veřejnosti mluvit. Jasně. Takže ono je to z toho pohledu trošku složitý. Jinak samozřejmě to, co říkáš, je naprosto pravda. Je to o tom
Je to o tom, že to, co napadám já a vlastně celý SPD, je o to, že tato společnost vlastně umožňuje nevoleným samozvaným strukturám usurpovat si obrovskou moc, obrovský vliv, na který nemají žádný mandát vlastně od voličů. Jo, to jsou právě všechny ty neziskovky, všechny ty aktivisti, všechny ty genderový spolky, feministický spolky, mám na mysli ten extrémní feminismus. A já bych se ještě vrátil zpátky k tomu, co říkal kolega Foldyna. Základem politologickým, řekl bych, základem fašismu i nacismu je korporativismus. Jo, protože vždycky za oběma těmito směry byly korporace, byly průmyslové svazy, spolky, který to financovali, který to vlastně nějakým způsobem tlačili dopředu. A proto obvinovat z fašismu nebo z nacismu třeba SPD, které za sebou skutečně žádné korporace nemá, je minimálně důkazem toho, že ten člověk vůbec netuší, o čem mluví. Ale naopak, zase spolky, které za sebou mají třeba ten Open Society Fund a podobně, tak ty už do té kategorie hravě spadnou. Znamená, že je to tak, jak jsi říkal, že prostě fašisté obvinují z fašismu nás, prostě zloděj křičí, chyťte zloděje. Jo? To je zapotřebí chápat, že... Oni ani pořádně neví, jestli jste fašisti, nacisti nebo Putinovi agenti, to znamená zase nalevo úplně extrémně. Oni to mají jednou tak. No, takže oni v podstatě nemají pořádek v té terminologii. No, to je pravda. A teď je navíc samozřejmě největší průser s koronavirem, pardon, že jsem to řekl takto vulgárně, v tom, že jediný, kdo opravdu zasáhl proti koronaviru v Evropě, byli Číňani a Rusové, jo. A teď se snaží zase tyto kruhy maximálně znectít prostě to, že Číňani poslali věci, které nebyly k ničemu, že si to nechali draze zaplatit a podobně. No, on to musel někdo zaplatit na začátku, že jo? Někdo to musel vyrobit, někdo to musel odvíst, někdo to musel naložit, zabalit a tak dále. No, tam prostě ty náklady jsou. Ty je nutný samozřejmě přikrýt. Proč by to měla platit Čína za to, že tady u nás nějaká banda aktivistů prostě začne vykřikovat, že nemůžeme zavřít, zamezit pohybu lidí, že to poškodí ekonomiku, ale současně řvou, že stát nic nedělá. Takže tady jde o tu šílenou zase schizofrenii toho, kdo má a kdo nemá mandát od voličů, aby něco řešil, jo. A tady se dostáváme k otázce samotných principů demokracie jako takové. Protože v momentě, kdy připustíme, aby tu moc si usurpovali nějaký milion chvilek, který jak dva nedostudovaní teologové najednou se stali špičkovými manažery masových organizací a najednou, já jsem na to koukal, jen tak jsem to počítal, protože jsem se okolo showbiznesu taky nějakou chvíli pohyboval, jsem si říkal, no tak to pódium, ozvučení, zvukaři, doprava, postavit, složit, obrazovky, zapojení, pořadatelé, kteří organizují, přesně vědějí, kam mají posílat lidi, kteří přicházejí na tu scénu, organizovat dopravu, vypravit zvláštní vlaky, vypravit autobusy a tak dále. Říkal, dobrá demonstrace, to pořídili tak za 15, za 20 milionů, ale jako, že by to našetřili ze stýpka, o tom si dost pochybuju. A zase se dostáváme do té záležitosti, ani ne konspirace, ale spíš obyčejného selského rozumu, kde ti lidi vzali zaprvé tu expertízu, to know-how, aby věděli, jak to mají zorganizovat. Na to musí být profesionální týmy lidí, kteří vědí, co mají dělat. A za druhý, kde na to vzali finance, jo, a věřit k tomu, že to posílají lidi prostě po stovkách, po dvou stovkách, no tak to mě pobavilo, protože jsem si vzpomněl, jakým způsobem Al Capone ve 20. letech v Americe pral peníze z pašování alkoholu a z prostituce a z hazardu, tak to pral tak, že to nechal posílat právě lidi přes poštovní poukázky, jo. To znamená, že jako... Já jsem velmi skeptický tomu, že skutečně se takových lidí jako sešlo, aby prostě dali dohromady ty obrovské peníze, co stála ta demonstrace, za prvé. A za druhé, samozřejmě, i kdyby 200 tisíc lidí tam, tak pořád jako 200 tisíc lidí proti prezidentovi, kterého zvolilo 3 miliony lidí, tak to je 0,01%. Jo. Pořád musíme vycházet, že jsme v demokracii. A demokracie je vláda většiny. Jako
s ochranou menšin, ne obráceně, že to je vláda samozvaných menšin s tím, kteří utlačují tu většinu. Prostě takhle nebude nikdy fungovat a tady v Čechách už vůbec ne, protože my bychom měli si připomenout taky jednu věc, protože naše slovanská nátura je úplně jiná, než je nátura lidí, kteří žijou na západ od Krušnej hor. My prostě nevěříme všemu, co nám nakukají. My jsme velmi skeptičtí, jsme co bych do určitý míry introvertní, dlouho trvá, než se naštvem, pak zase dlouho trvá, než se to zastaví, ale prostě není možné, abychom připustili naší společnosti, kde už jsme o demokracii vlastně třikrát přišli, že jo? Po nástupu Němců, potom po nástupu komunistů a teď, aby jsme o ní přišli natrvalo, protože my v SPD jako konzervativní demokraté prostě vyznáváme demokracii takovou, prostě jaká je ta syrová bez přívlastků, protože vždycky já když slyším nějaká demokracie, liberální demokracie a podobně, tak si vždycky říkám, demokracie to je jako hovězí, vždycky když je u toho nějaký přívlastek, tak je to karbanátek nakonec. A musíme prostě bojovat o tu demokracii, protože demokracie není dár, demokracie je to, co si vybojujeme, to, co si tady uhájíme, a když to přestaneme hájit, tak prostě se toho chopí někdo jiný, kdo nám ji bude chtít vzít a bude to chtít tady ovládnout. Jo? A dnešní situace je takový to poslední varování, který můžeme mít tady k tomu. Poslední otázka pro vás oba na konci našeho rozhovoru. Evropská komise potvrdila, že rezignoval předseda Evropské vědecké rady Mauro Ferrari. Důvodem bylo jeho hluboké zklamání z postupu Evropské unie během pandemie. S tím souvisí i má poslední otázka pro vás oba. V jaké formě myslíte, že Evropská unie přežije, pokud přežije tuto nákazu koronavirem? Přežije jí vůbec, anebo jí budeme muset připojit na dýchací přístroje a infuze? Jaroslav Foldyna. To je velmi těžká otázka. Samozřejmě to bude velmi složitá velká diskuze o tom, jak dál. Podívejte se, dojde určitě k tomu, že bude volání po jakési emancipaci národních ekonomik a národních států, protože záchrana ekonomiky a té hospodářské krize, která přijde, se nedá udělat bez toho, aby ty národní státy nepreferovaly svoje národní subjekty. A já se domnívám, že tam se dostaneme do střetu s těmi eurohujery o tom, že prostě se tady bude pořád neustále tlačit ty regulátory Evropské unie tak, abychom byli my znevýhodněni. Já si myslím, že to bude jeden ze základních tady té budoucnosti, zdali dojde k jakési emancipaci národních států v oblasti ekonomiky, protože Evropa v této chvíli kolektivně zklamala. Žádná Evropa v zásadě neexistuje. Kdyby nedošlo k bilaterálním dohodám mezi jednotlivými státy, mezi bilaterálním pomocem, tak by žádná pomoc a snaha v rámci Evropy neprobíhala. Čili ta veřejnost bude jasně volat po tom, aby se objektivizoval systém. To, co všichni cítíme, že Evropa umí dokonce dokonale spotřebovávat, to znamená, že nás tlačí k věcem, které prostě my v zásadě nepotřebujeme. My žádný genderismus nepotřebujeme, my ve školách nepotřebujeme tu výuku tak, jak nás tlačí Evropa do těch věcí, abychom stávající systém přehodnocovali a předělávali v neefektivní systém. Po 30 letech české školství dostalo pořádně za vyučenou právě díky těm reglementům z Evropy. Takže já se domnívám, že dojde k velmi silné diskuzi, jestli Evropa dál a jak. Určitě to bude snaha vrátit se před Lisabonskou smlouvu, nebo snaha tu Evropu úplně jaksi obejít, postavit to na jiné bázi. Vidíte, že ta spolupráce V4+, to znamená Rakousko plus Itálie plus Slovinsko plus státy západního Balkánu, ta má své opodstatnění v bývalém společenství. Ne, státy západního Balkánu, ano. Ne, prosím. Státy ne, Kosovo, Albánii, ne, prosím. Ale to já jsem taky nemyslel určitě. Myslím, já jsem Chorvatsko, že? Tak to.
To určitě si nemyslel, ale Chorvatsko, Srbsko a další státy post-Jugoslávie, to jsou prostě státy, s kterými jsme měli vždycky národní i kulturní společenství v rámci Rakouska-Uherska, a k tomu se přidává prostě to Rakousko otevřeně. Já si myslím, že tady bude velmi velká diskuze o tom, zdali neobnovit diskuzi o tom, jak fungovat, jestli úplně vystoupit z Evropské unie a začít to formovat na nějakých soustátích, které jsou funkční a spolu si rozumí, nebo prostě pokračovat dál, a o to bude velká snaha těch eurohujerů. Moje osobní víra předsedkyně Evropské komise van der Leyenovou je veliká, protože pokud tato dáma stačila rozvrátit Bundeswehr za 2 roky, tak já doufám, že to zvládne s Evropskou unií dřív, než by vůbec došlo k tomu, aby my jsme tady prosadili referendum o vystoupení. Takže já myslím, že v podstatě to, co teďko budeme zažívat, bude taková eutanázie, myslím EU-tanázie, jo, v tomhle smyslu. A je vidět, že prostě Evropská unie selhala. Já bych se vrátil k tomu, co říkal Geert Wilders na naší konferenci v roce 17, když vystoupil a řekl, západní Evropa svůj boj o svoji identitu prohrála svojí naivitou, prohnilostí, hloupostí. Vy ve střední Evropě jste zůstali jako poslední část skutečně evropské Evropy jako takové. A jestli vy to prohrajete, tak na Evropu jako takovou, jak jsme ji znali a budovali, tak můžeme zapomenout. Já si myslím, že měl naprosto pravdu. A máme před sebou obrovskou zodpovědnost, aby prostě našim dětem tady zůstala Evropa, která bude evropská a bude jejich. A to, že se bude jednat o nekončící diskuze, musíme si uvědomit, že spousta lidí z těch 100 000, o kterých jsem mluvil dřív, přijde o ty báječný, perfektně placený místa. A budou si muset začít hledat nějakou smysluplnou práci, což je malér, protože drtivá většina z nich nic neumí. A bude teda obrovský boj o to, kterým směrem vlastně Česká republika půjde. Protože musíme si uvědomit, já jsem napsal, je to asi 3 týdny zpátky v Parlamentních listech, článek na téma demokracie v Evropské unii, kde vlastně jsem dokázal, že demokracie v Evropské unii neexistuje, že nikdy nebyla, jo? Protože tam vždycky se jednalo jenom o to, že se centrální nařízení byla prosazována bez toho, že by byl nějaký ohled na to, co si myslí národní státy, že celá Evropská unie je o tom, že všichni jsou si rovní, ale někteří jsou rovnější a někteří jsou nedostatečně rovní. A já si myslím, že Evropská unie jako taková nemá šanci na přežití, protože ten rozdíl a tou migrací, ten rozdíl mezi zeměmi západní a střední Evropy se ještě prohlubuje, tak je natolik velký, že v podstatě není možné nějaké rozumná koexistence jako jednoho integrovaného celku. Takže myslím, že nastane nastane proces dezintegrace Evropské unie, ze které samozřejmě oproti velkému tlaku, který bude z ústředí z Bruselu, se budou postupně vzpouzet další a další státy. Já doufám, že naše vláda se dostatečně pochlapí, i když nedávám příliš velkou víru tomu, že by se podařilo premiérovi se zbavit vlivu sociální demokracie, respektive Aspenu, do konce volebního období, ale uvidíme, co k tomu řeknou voliči při dalších sněmovních volbách. Víme, že teďko probíhá obrovský boj právě formou neziskovek, formou aktivistů, kteří působí na školách, aby ovlivnili děti, kterým je teďko 16-17 let, který půjdou k volbám, bude jim 18 a budou prvovoliči, tak aby volili ty správné strany, to znamená, aby volili Topku, volili Piráty, protože to jsou ti, kteří jsou ti správní internacionalisti, správní marxisti, ultralevicoví, správní eurohujeři, a hlavně tam nepustili žádné nacionalistické strany, jako jsme my třeba v SPD. Ten boj probíhá současně, ta kalkulace těchto neokonů vlastně, nebo neomarxistů,
probíhá i v tom smyslu, že počítá, že většina voličů, kteří volili prezidenta Zemana, že do dalších voleb vymře, takže to mají spočítané, že by ty další volby mohly nějakým způsobem, když zmáknout ty prvovoliče, takže by je mohli získat. Je teda zase otázka rodin. Jsme zpátky u rodin jako základní filozofické, společenské i morální jednotky státu, protože ty rodiny zase stejně jako to dělali moji rodiče za hlubokého komunismu, kdy já jsem dokázal být naprosto imunní vůči komunistické propagandě, tak stejně i dnes ti rodiče by měli mít za povinnost tu propagandu rozšifrovat, vysvětlit to těm dětem, že není pravda, že musí být všichni teplí, že není pravda, že musí všichni volit Piráty, že naopak můžou mít vlastní názor a že prostě musí se zabývat taky tím, co bude, koho tam zvolí, co jsou to za lidi, kteří tam volí a podobně. Takže já asi, jestli to má být poslední slovo, ano, tak bych poděkoval za pozornost. Doufám, že tam řekl své zase po roce, co jsem byl na Svobodném vysílači, a myslím si, že to, co nás čeká, je natolik přelomové, natolik závazné, že my jako občané musíme dostát té nejzásadnější občanské zodpovědnosti, protože každý z nás nese svůj díl za budoucnost tohoto státu. A pakliže v tom selžeme, v této zodpovědnosti, tak potom budou to naše děti, které nám to budou chodit vyčítat. A toho bych se nechtěl dočkat ani jako mrtvej už. No, děkuju. Já si myslím, že pokud někdo má přispět k akceleraci rozkladu nebo rozpadu Evropské unie, tak je k tomu právě předurčená předsedkyně Evropské komise Ursula von der Leyenová s její původní profesí gynekoložky. Nicméně, já bych ještě, Jirko, řekl, že ty jsi vlastně byl před nevím jestli 2 měsíci u našeho Pavla Hlávky v plzeňském studiu na Svobodném vysílači. Teď si nejsem jistý, ale myslím, že jsi byl právě. Já myslím, že Hlávky. Já jsem tam sice byl, ale už je to daleko, daleko díl. Jo, to je 3 měsíce, nevím. A ono to tak splývá v rámci té koronavirové krize. Každopádně já vám oběma pánové děkuju. Poslanec Jaroslav Foldyna, nově člen poslaneckého klubu Hnutí Svoboda přímá demokracie, byl jedním ze 2 hostů. Pane poslanče, děkujeme, že jste tu s námi byl, mějte se hezky, držte se a budu se těšit někdy příště zase znovu u nás na Svobodném vysílači. Také děkuji, hezký den. A druhým hostem byl Jiří Kobza, místopředseda zahraničního výboru a také výboru pro evropské záležitosti, byl naším druhým hostem. Jirko, drž se, ať se ti daří a taky se těším někdy příště, ahoj. Děkuji za pozvání a přeji příjemný zbytek Velikonoc tobě a její posluchačům. Tento i ostatní pořad si, milí posluchači, stáhněte na stránkách Svobodného vysílače a nebo zavítejte na náš YouTubeový kanál, kde prosím klikněte na tlačítko odebírat na obrazovce v pravé horní části. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju příjemný, ničím nerušený poslech dalších pořadů a těším se s vámi příště opět na slyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomožte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad nasdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.